To je extrém. Kam se tady chodí na noči jako? Já nevím, ale jsme prohráli. Tady jdeme na plácu. Pojďme naučit nějaké úhle. Nevadí, jako první kolo, jenom jsme zjistili, kde je mid, finu. Řekl bych, že na mid nebudem chodit. Ne, tam mají profesionální úhle už necvičené. Přesně, Ačko nebo Bčko prostě. Nic jinýho neexistuje, mid tady není na tým. Naši jdu zase obrý mid. Mě tam mají naučit nějaký smoke. Nemůžem skončit, tak to musím jít ještě jednou potom to. Já nemůžem, to. S prohrou jako neodcházíš. Ne. Tak no, tak musíme vyhrát tím pádem. Tak velké štěstí. To rozběháme, kámo. Musíš si věřit teda trochu. Teda jsem to chtěl rozběhnout a normálně traja to na něj vyběhli. No, vidíš? Jízeš. Ještě další, close, dead. Tak on cheatuje, hente. Pohodička, no. Jo, no. To nevadí. Bčko je cesta, já to cítím. Teraz budu cítit výpavu nachystané, ale... Ne. Ty, špatný smoke. Tady bude kam. Ne. Čistý. Pyro čistý. Nikde nikdo. Ty vole, brokovnice na close tam. Fleše. Házet budou. Nasralis. A říkám si, jak můžu prohrávat na levelu 6-7, víš co, když vidím toto. Toto je jim jak systém, by sám byl horší jak systém toto. Horší jak systém. Pojď prostě, říkám, já nevím kam, tady. Ani já. Úplně doleva a potom uličkou vlevo. No super, super. Cítím jak normálně v novém městě. Tak si karuji, že ten opitý, že tuto však věš, ne? Je tady doleva, ještě tady bude stát levo, není tam, dobrý. Tady je smoke? To ještě bug smoke je nějaký, ne? Koukám ti pravou. Na close, má jedno. Oni mají setup. To nejde zabít, nemá hlavu. Na close step. Ha, timing! Celý kolo tam koukám doprava, aby to tam nepíknul. Ale Ziv si to pozrál, on ho nestřelal po něm. On to nechal umřít. To je pěkný. Tadadá, máme tu sponzora dnešního videa a tím není nikdo jiný než CS.money, stránka, kde můžete nakupovat, prodávat a hlavně tradovat svoje skiny. Já osobně jsem na CS Money už udělal skoro 40 tradeů, ještě než jsem začal natáčet na YouTube a jsem hrozně happy, že se mnou chtěli spolupracovat. Mají obrovskou zásobu i těch nejnovějších skinů, takže si vždycky vyberete. CS Money používají spousty lidí po celém světě. Webová stránka je přehledná a podporuje dokonce i češtinu a české koruny jako měnu. Stačí si jen naklikat filtry, najít skiny, které chcete a můžete tradovat. Pokud jste ještě z nějakého důvodu tuhle stránku neznali, odkaz na ní máte v popisku. Za jenom $70, teda zhruba 1500 korun, jsem si dokázal poskládat krásný žluto-oranžový loadout na základní zbraně. Mám tu Glock Reactor, USP Torque, AKčko Asimov, AVP Mortis, M4 Baskill, Deagle Light Rail a Scout Dragonfire, který se mi hrozně líbí. Sám jsem ani nevěděl, že můžu mít za takovou částku tolik červených skinů. Pokud byste uvažovali nad něčím podobným, při tradování dostanete na CS Money 30% bonus a při nákupu můžete využít super slevy. Odkaz je v popisku. Pak ten? Pozor! To jsou uhly. Otvárač, jak se to hovorí. Jaký je tvůj nejdražší skin? Nožík. A Finův nejdražší skin není jeho. A můj nejdražší skin taky není můj. Pušuje zase. Pušuje. On si hodí 5 flashů, ten retardík. Čupu! Na close! Takovej úhel! Nikdo, co to je? Aha, easy open mečka a jdeme. Ne, tam. Uličce. Let's go! Jako tým, jedna mašina, jeden stroj, jdeme dopředu. Jaké double hečko tam doprava? Já to jdu přes toho, kámo. Na close dead. Ale to je ono a pove! Refragujem. Za sloupem. Hej, jako neříkám nic, ale ten typek tam tancoval kolem toho totemu na tom sajtu jak nějaký šaman indiánskej. Tak prvé kolo rašuje mi co pošel. Káru na tu toáčko se podívat. Co je na tom stejného jako na DAS2, kámo, já tady tu DAS2 v tom nějak nevidím teda. Jako DAS2 tu vážně nevidím, no. No jako, sorry, ale... Aha, araš! Já jsem myslel všechno jsem myslel. A teď napíše ten Zef XD do chatu. Jaj, kámo, já jsem měl dát 4 hlavy a dal jsem 30 ve dvou. Ačko zase dupou. Ačko dupou. Mid nic. Ačko. Ještě dva, jeden má hrozně málo. Ultra málo. Nice. Jeden má málo. A jsou dva, kámo, riskni to, pistolou, zničí. Oh, to je on.
Tak to je, to je hráč. A to je výpal, to tam vyfukuje, a. Jo, na oskop. Je tam, no, běž si pro něj. Na oskop. Cítíš to, oh, má hit. No, vino. To knifeoval. To jsem neviděl. No tak dobrý hráče, jako seš ty ještě. To smoknul, já jsem to chtěl pušnout to ačko, a on to smoknul. Mějte čistý. Před ačkem dupali. Srbečka. Au, tak to jsem dupal. Na levo konektoru. Tím, tom short. Co to je za smoke? Short tam. Zase se mě někdo ptá, jestli jsme odkoupili X-Wing Strike. Kámo. Entropic možná fakt odkoupili X-Wing Strike. To je na tvoje peněze. To zní jako docela veliký hint. Holy shit. Ty jsi to ještě raz přečítal, ano. Až teď? Jako já o tom nic nevím. Vezmu si druhý vipo. Tady se musí ukázat, kdo z nás je lepší. A všichni víme, že to jsem já, takže... Jo, tak. Tak to chápu. Hadaj, kolká ty jsou epičí family v LTV. 21. Ne, ne. Fakt. A jakže odkoupili X-Wing Strike? No, neodkoupili, jakože není nic official, ale... Dávali na Instagram prostě úplně divný ty, protože jo, Wing Strike jsou bez orgy. No, já vím. A teďka... Entropic psal nějaký leak plus 50. Týkaj to, nice. Jdou asi háčko. Vyhráš. Normálně to stykni, anebo mu to tap. No, ty kokos! Vino! Nejlepší. Nějací Young Astralis na nás nemůžou. Vůbec. Hele, kamo. X-Wing Strike se teďka jmenují EPG Family. A EPG Family jsou 21. na Hello TV. A... Ne, já si myslím, že jako kdyby Entropic chtěli koupovat tady X-Wing Strike, tak je vezmu jako další sekci, že bude být jedna mezinárodní sekce a druhá československá, že jo. Chápeš? No, každopádně, X-Wing Strike jsou teďka 21. na HLTV a Entropic to hrozně jako teďka jeli, že číslo 21 bude důležitý pro Entropic. A teďka dali na Instagram citátek, že do you think your ex could win any of CSGO match against your family? Máš ječko ztratý? Dajte si tam doprava. Můžem tě plešit do toho, jdeš? Jo. Pojď, letí. Pěkně no. Ten to nespočítal úplně. Nevadí. Jdu koupit Karambit Elite Class, to, s Fadey, tak to koup přes můj link, bitly lomeno straty Fadey, prosím. To máš. Peňáčku. Jo, Fadey to máš drží. Já nezabiju nic, já jsem bot. Kámo, co to je tady? Bomba. No, tam. Nice! Komentátoris! Názor na to, že Entropic koupili X-Wing Strike, nekoupili ještě nic, já o ničem nevím, že by ho koupili. Vypadá to tak, jakože, ale bylo by to husté, kdyby to tak bylo, ale zatím jsou to jen spekulace, můj příteli. Lébe, 1-10. Tak ztráty, Vipperman. Vipperman, no. Tady budou, ale už. Asi save-ni, ty můžeš. To nevím, jestli můžu. Kam se tady dá jít? Jsem myslel, že tam jsou nějaký dveře. Tam nic. Tam stěna. Ještě jeden desát. Mám jedno. Ještě jeden desát. Nice. Kamo, porazili jsme Astralis. Jezina. Jo, pohodička.